Vás tady přivítal, vážení občané, a zahájil dnešní zasedání zastupitelstva obce. Zastupitelstvo obce bylo řádně svoláno a informace o jeho konání byla uveřejněna v řádném termínu vyvěšením oznámení na úřední elektronické desce. Je přítomno všech 11 členů zastupitelstva, tím pádem je zastupitelstvo schopno se usnášet. Pokročil tím dál, navrhuji jako zapisovatelku Petru Šikulovou a ověřovatele zápisu paní Vlastu Vyškornovou a paní Lenku Hájkovou. Zeptám se, jestli má někdo jiný názor z zastupitelů. Když tomu tak není, tak bych přečet návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje ověřovatele zápisu paní Vlastu Vyškornovou a paní Lenku Hájkovou. Kdo je pro? Zdržel se někdo?
jim proděkuji. Nyní bychom přesunuli se k bodu 3. Ale pan Krámec zvedl ruku, nejsem všichni. Ty jsi se zdržel? Ano. Když se zeptám, tak prosím tě mi odpověď, že jsi se zdržel. Děkuji. Takže na minulé zasedání byly všechny dotazy zodpovězeny v diskuzi. A než začnu a přednesu program, tak bych se zeptal, jestli někdo z zastupitelů chce přidat nějaký bod do programu. Pan Král? Nic? Pan Mařík se hlásí? Já bych to přidal jen to, mimořádný bod. A to navrhuji přidání mimořádného bodu do programu zasedání zastupitelstva. Navrhuji odvolat inženýra Jana Krále z pozice člena a předsedy kontrolního výboru. Důvodem je dlouhodobá činnost, která poškozuje obec Družicenec. Dobře, dávám teda hlasovat, kdo ze zastupitelů je pro přidání tohoto bodu z programu jednání. Kdo je pro? Kdo je proti? Čtyři. Takže 7-4 přidáme tento bod. Takže nyní bych si dovolil vám přečíst program, který jsme splnili 3 body, zahájení, jmenování návrhové komise o veřejném zápisu, kontrola usnesení z minulého zasedání, bod 4, zpráva finančního výboru, bod 5, projednání a schválení závěrečného účtu obce, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2022, bod 6, schválení účetní závěrky obce za rok 2022, bod 7, schválení směny části pozemku 844/18 a část pozemku 844/2 o výměře 40 metrů čtverečních. Schválení pronájmu části pozemku 750/43 v Káru Zruč o výměře 10 metrů čtverečních. Schválení darování obecních pozemků 272/42 a 275/7 v Káru Zruč Plzeňskému kraji a přijetí pozemků od Plzeňského kraje 272/4 a 272/7. Bod 10. Schválení rozpočtového opatření číslo 1. Bod 11. Schválení přístavby Masarykovy základní školy. Bod 12. Schválení smlouvy o spolupráci při zajištění zpětného odběru odpadu firmou Ecocom AS. Bod 13. Schválení plánovací smlouvy s Ladislavem Čechurou. Bod 14. Nový bod odvolání Jana Krále z funkce předsedy a člena kontrolního výboru. Bod 15. Diskuze a bod 16. Závěr. Návrh usnesení tedy zní, zastupitelstvo obce schvaluje program jednání. Kdo je pro tento program? Kdo je proti? 3. Zdržel se? 1. Děkuji. Takže program je schválený. 3 proti, 1 se zdržel. Nyní přistoupíme k bodu 4 a to je zpráva finančního výboru. Požádal bych pana Šourka, aby nám přečetl zprávu finančního výboru. Dobrý den, já bych teda se závěr přítomné s informacemi, nebo které jsme projednávali na schůzi finančního výboru, která se konala 24. dubna. My jsme se sešli v plném počtu, tedy já, tady kolega Banka a paní Škornová, a pozvali jsme si zase paní Kuchalovkovou účetní obce. Ta nás seznámila teda se změním návrhu závěrečného účtu obce Družicenec za rok 2022, respektive se zprávou hospodaření za rok 2022 a s rozpočtovým opatřením číslo 1 ke schválení rozpočtu na rok 2023. Na straně příjmů uvedeného rozpočtového opatření dochází tedy k navýšení o 931 490 Kč a na straně výdajů k navýšení o 1 084 043 Kč. K tomu návrhu a k souvisejícím materiálu následovala diskuze v rámci schůze, kde se dále projednávaly výběrová řízení na rekonstrukci plynové kotelny v Masarykově škole a na obnovu povrchu chodníku ulice Ke Březí. Obě ty výběrové řízení vyhrály firmy s nejnižší nabídkou, což bylo teda naším základním kritériem výběru. Potom jsme dále probíhali směnu pozemku na základě oznámení o změně pozemku panem doktorem Kateřánkem.
nájem části pozemku v katastrálním území s ručovým měře 10 metrů čtvereční za 1000 Kč na rok pro paní magistru Popovou, nebo s paní magistru Popovou, se vzájemným darováním pozemků s plzeňským krajem, se změním návrhu závěrečného účtu obce z ručce za rok 22, respektive se zprávu o hospodaření za rok 22, a dále jsme souhlasili se schválením účetní závěrky za rok 22 a následně s rozpočtovým opatřením číslo 1 k tomu schválenému rozpočtu na rok 23. Všechny tyhle ty informace, včetně opatření rozpočtového, bylo všem zastupitelům zesláno včas, termínu, tady možnost se k němu vyjádřit a tenhle ten zápis toho zasedání bude tady uložený na obci. Děkuji. Děkuji panu Šorkovi a návrh usnesení v tomto případě zní, že zastupitelstvo obce bere zprávu finančního výboru na vědomí, aby se nehlásili. Tak přejdeme dál k bodu 5, to je projednání a schválení závěrečného účtu obce, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2022. Tento návrh je vyvěšený již od jara, kdo chtěl, všichni ho mohli vidět, zastupitelé se s ním seznámili, jak finanční výbor, tak ostatní zastupitelé, tak já si myslím, že ho mají vyčištěný, mají ho v hlavě. Já bych jenom tady pro zajímavost řekl jenom pár čísel pro ostatní občany, kde v tomto návrhu je například i počet obyvatel 1.1.22, nás bylo 3428, ke konci roku to bylo 3455. Další příjmy, výsledky od počátku roku, celkové příjmy 77 700 000 a výdaje 38 800 000, takže přebytek 38 000 000. Ten rozpočet obce na rok 22 vysel do 4. dubna 22. Jestli chcete ještě účty k 31.12.22, Komerční banka 50 milionů, ČSOB poklad na 440 tisíc, Česká národní banka 4 milióny 658 tisíc, Česká spořitelna 2 milióny 768 tisíc, takže celkem 58 milionů 770 tisíc korun. Nesplacené úvěry a finanční výpomoci jsou nula. Jinak pro zajímavost, náklady Masarykovy základní školy byly za rok 2022 32 milionů 900 tisíc, mateřské školy 13 milionů 200 tisíc, obec poskytla Masarykovy základní škole 5 milionů 745 tisíc a mateřské škole 1 milion 850 tisíc. Celkem na dotacích jsme ještě v roce 2022 dostali 2 miliony 800 tisíc, ale v tom je i dotace na Patrikovou dráhu 1 300 000, kterou jsme později vrátili. Takže to bych tímto asi ukončil návrh závěrečného účtu a zeptal se zastupitelů, kdo je pro schválení, kdo má ještě nějaké připomínky k tomu. Když už připomínky nejsou, tak bych přečetl návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje závěrečný účet obce, včetně zprávy o přezkoumání hospodaření za rok 2022, a to výrokem bez výhrad, příloha číslo 2. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? 4 se zdrželi. Děkuji. 8 pro. 47 proti nikdo, takže usnesení číslo 39/23 bylo schváleno. Další bod je bod 6, schválení účetní závěrky obce za rok 2022. Účetní závěrka obce zase vysela na stránkách, je to vlastně výkaz zisku a ztrát, rozvaha, všichni zastupitelé to viděli, mají, nebudu to tady číst, kdo má zájem, podívá se na stránky obce. Rovnou bych se zeptal, jestli má někdo účetní závěrce nějaké připomínky.
Když ne, tak bych řekl návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje účetní závěrku obce za rok 22 s výrokem pro výhrad příkola číslo 3. Kdo je pro? Kdo je proti? 4. Děkuji. 4 proti. Pro 7. Usnesení a účetní závěrka byla schválena bez výhrad. Dále přejdeme do bodu 7, a to je návrh směny pozemku 844-18-B z pozemku 844-2. Je to v katastru druh, je to za hřištěm, jak je nová výstavba pod vrchem, jak je trafostanice teďka, tak tam vlastně cesta, která vede z lesa, vede po soukromém pozemku a geometricky je ta cesta prostě posunutá vedle, kde je tráva, takže jsme se domluvili s tím majitelem, že 40 metrů čtverečních on nám dá v té zatáčce a my mu to dáme u té trafostanice, kde on si udělá plot vlastně rovně. Jo? Vyselo to, všichni to viděli, jestli zastupitelé k tomu mají nějakou připomínku. Jestliže ne, tak bych přečet návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje směnu pozemků s JUDr. Karlem Mateřánkovou a MUDr. Markétou Mateřánkovou, a to tak, že obec Družicenec nabude do celého majetku část pozemků A z parcely 844-18 a manželé Mateřánkovi nabudou do svého společného vlastnictví část pozemků B z parcely 844-2. Oba s tou rozhodne 40 metrů čtverečních. Směna bude uskutečněna bez finančního vyrovnání a je to uděleno geometrickým plánem 1286/103 z roku 23. Dal bych hlasovat, kdo je pro tuto směnu. Kdo je proti? Zdržel se? Jeden, děkuji. Přejdeme k dalšímu bodu, a to je schválení pronájmu části pozemků parcely 750-43. Paní magistra Popová požádala obecní úřad o pronájem 10 metrů čtverečních pozemků, který obhospodařuje, a že by to chtěla být pronájmu. Zastupitelé to viděli, jestli k tomu mají nějaké připomínky. Kdo mají, tak bych si dovolil přečíst návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje pronájem části pozemku v KU Zruč parcelní číslo 750/43 a rozloze 10 metrů čtverečních za 1000 korun na rok MGR Jitce Popové, bytem družstevní 345, v dosahu dle grafického znázorněného už vedeného příloze 4. Kdo je pro pronájem? Kdo je proti? Zdržel se? Jeden, děkuji. Další bod je bod 9, to je schválení darování obecních pozemků u toho parcely 272-42 a 275-7 v KU Zruč Plzeňskému kraji a zase od Plzeňského kraje 272-4 a 272-7. Jedná se o pozemky, které, jestli víte, udělal se ostrůvek na Třebošenské ulici. Ten ostrůvek byl Plzeňského kraje, dřív pozemek, takže ostrůvek patří nám jako obci, takže oni nám ho darujou. My jim darujeme zase část té komunikace, která se tam trochu vybočila. A takhle si vyrovnáme pozemky vlastnické vztahy na té křižovatky Třemošenská počkou. Má někdo zastupitelů k tomu něco? Tak bych si dovolil přečíst návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje přijetí těchto nemovitostí pozemků parcelní číslo 252-4 a 272-7 v KU Zruč, darem od Plzeňského kraje a darování obcí Zrucenec Plzeňskému kraje tyto pozemky parcelní číslo 272-42 a 272-7 oba v KU Zruč. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jeden, děkuji. Dál bod
10, to je rozpočtové opatření číslo 1, který už tady predikoval pan Šourek, kdy na příjmech jsme přijali 931 490 Kč, a to je dotace na volbu prezidenta, výtoková dotace pro mateřskou školu, dar od obce Brustová pro základní školu a příspěvek na infrastrukturu, to je výtko. Ve výdajích jsme poslali 674 000 mateřské škole, navýšili jsme 60 000 knihovnu, protože jsme dostali dotaci, kterou musíme dofinancovat. Na sportovní zařízení 300 000 na opravu kanalizace a odvlečení sklepa, 500 000 na sanaci skládky, 50 000 na prořezávky v obci a 500 000 na rekonstrukci hasičské zvonice ve Zruči. Takže 2 miliony 84 korun. Toto bude samozřejmě kryto z přebytku hospodaření v minulých letech. Mají zastupitelé k tomu nějaké připomínky? Takže bych přečet návrh usnesení. Zastupitelstvo se schvaluje rozpočtové opatření číslo 1, příloha číslo 5. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jeden. Děkuji. Bod 11. Schválení výběrového řízení na přístavbu Masarykovy základní školy. Jak jistě víte, plánujeme už rok a půl, možná dva, přístavbu spodního pavilonu Masarykovy základní školy. A máme to zprojektované, zatím je stavební povolení, není ještě prováděčka, ale je třeba prostě připravit výběrové řízení a pokračovat chvilku dál. Takže jako předběžná cena přístavby je 53 milionů korun. A není to málo, je to největší víceméně investice, která by obci byla za posledních x let. Takže jestli se k tomu chtí zastupitelé vyjádřit, my jsme se teda zatím domluvili na návrhu usnesení, který zní: Zastupitelstvo obce pověřuje starostu zadat výběrové řízení na nástavbu Masarykovy základní školy. Na základě nabídek rozhodne pak zastupitelstvo obce, zda se bude přístavba realizovat. Souhlasí zastupitelé s tímto usnesením? Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Jeden. Děkuji. Bod 12. Schválení smlouvy o spolupráci při zajištění zpětného odběru do odpadového hospodářství obce. Kdo se o to zajímá, ví, že obec má smlouvu s Ekokomem, akciovou společností, který od nás berou přes Eliot recyklovatelné odpady, plasty, papír a další, a dává nám na to nějaké peníze. A jelikož legislativu pořád předělávají a mění, takže je třeba podepsat novou smlouvu, kde jsou správní paragrafy. Takže zastupitelé smlouvu viděli, dostali, tak jestli k tomu mají nějaké připomínky, tak bych přečet usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje smlouvu o spolupráci při zajištění zpětného odběru a zařazení výstav zpětného odběru do obecního systému odpadového hospodářství s firmou Ekokom AS, je 25134701 se sídlem K1, vys příloha 6. Kdo je pro? Proti je někdo? Jeden, děkuji. Držel se nikdo. Dál. Bod 13. Schválení plánovací smlouvy s Vladislavem Čechurou v lokalitě Potrchem. V lokalitě Potrchem jistě víte, už se staví, pan Hanč tam vybudoval sítě, silnice a nedodělalo se pod lesem 6 pozemků, který v té době, kdy to dělal pan Hanč, nebyly majetkově vyřešeny. Pan Vladislav Čechura to vyřešil,
požádal na obrahancí smlouvu, kterou jsme správníky jeho a dali dohromady, je k tomu nákres. Zastupitelé zase viděli, jestli k tomu mají nějaké připomínky. Nemají. Prosím? Já bych měl jedinou připomínku, my jsme měli do volebního programu, že nebudeme podporovat žádnou další výstavbu, proto nemůžeme souhlasit ani se smlouvou, která by umožnila stavět dalších rodinných domů. Jestli můžu hned odpovědět, jsem pochopil váš program tak, že nebudete rozšiřovat plochy, které jsou jednou schváleny. Ne. Ty plochy, které jsou schváleny, se dají těžko zabetovat, ale to si. Ne, my nechceme zabetonovat, ale nechceme tomu napomáhat. Zabetovat. Nechceme tomu napomáhat. Dobře, v pořádku. Je to váš názor. Smlouva na lokality pod Vrchem byla schválena. Já bych teda děkuju přečet návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje uzavření plánovací smlouvy s Ingladislavem Čechurou, bytem Krašovská 1724/6, rys příloha 7. Kdo je pro podepsání této smlouvy? Kdo je proti? 4. Děkuji. Smlouva byla schválena. Dále máme bod 14, který pan Vojtěch Mařík seznámil přítomné, nebo seznámí s jeho návrhem o odvolání Jana Krále, který byl pro výboru, jestli bych mu dal slovo na chvilku. Dobrý den ještě jednou. Tady jde především o to, že jsme se tady s kolegy dohodli, že Jan Králek jako předseda i člen kontrolního výboru dá se říct, že překračuje své pravomoci, protože jedné z úřadů, jak už je to stavební úřad a další úřady, posílá na ně x, y stížností a tím, že jedná jako předseda kontrolního výboru, kolikrát na to nemá mít pravomoc, na to, na co si stěžuje nebo to, co vytýká obci. A už dlouhodobě jako udává ten směr špatně, ty úředníci, když vidí jenom zrůjcenec, tak už si říkají, co zase přišlo a dá se říct, že za tu jeho práci, kterou on udělal v kontrolním výboru, tu naší obec očernil tak, že už bude hodně těžký nějakým způsobem ji očistit a ta jeho práce tady zanechala hodně velký důsledky, aniž na to, že v obci se dá udělat XY věcí po dohodě, já nevím, řeknu příklad, vyměnit povrch nějaký komunikace, prostě obec Růstová to udělala, nikdo se neptala, ale my, když se takhle domluvíme, my prostě na všechno musíme mít všechny podklady, všechno musí být naprosto v pořádku, protože máme tady žalobce a ten prostě všude nelení a všechno, tak a všude všechno podává. Takže ten můj návrh směřuje k tomu, aby ten člověk zůstal jenom na zákonné pozici, kterou má, jo, volební jako zastupitel. A smyslem je to, aby to očernování bylo co nejmenší. No. Takže tak, tolik tomu je. Děkuji panu Maříkovi. Má k tomu někdo něco? Ano. Já bych měl jenom dotaz, jestli se stalo něco nového. To jsme se to nemohli dozvědět, že těch 5 dnů před zasedání, kdy se mají podávat všechny ty podklady, co se na to mohli připravit. Tak jestli se stalo něco za pátek, sobotu, neděli, pondělí, no to, když se k tomu vedeme. Co asi se stalo, vůbec to je dlouhodobější. Tak proč je to teda tak aktuální, jako tak důležitý to teďka přidat do toho bodu? Prostě to chceme. Bylo to navržení, bylo to schválený, takže jako... No já se jenom ptám, že podle jednacího řádu bychom měli dostat materiály 5 dní dopředu, kde by to mělo být důvodová zpráva, proč se tak děje, my bychom se mohli na to připravit, jestli to dozvíme minutu před tím. Ano, já ho nekritizuji, jenom říkám, jestli to bylo tak aktuální, že jsme se tohle mohli dozvědět dopředu a nemohli jsme se na to připravit. Pokud je to tak aktuální, tak já to chci. Finální podoba vznikla až řeknu těsně před tím zastupitelstvem. Tomu návrhu.
Děkuji panu Poňařkovi za jeho připomínku. Ještě má někdo nějakou připomínku? Tak pan bych přečet návrh usnesení. Zastupitelstvo obce odvolává Inkena Krále z funkce předsedy a člena kontrolního výboru 31.5.2023. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? 1-3 proti. Děkuji. Návrh usnesení je platný. Nyní se přiblížili jsme se k bodu 15, na který čekáte, a to je diskuze, takže bych dal slovo občanům naší obce. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, vzhledem k tomu, že bydlím přímo pod školou, tak jistě všichni pochopí, že mě to téma zajímá, protože se mě to dotýká. Tak bych se chtěla zeptat, jestli jsem teda dobře pochopila, tak tam už proběhla ohledně té stavby nějak stavební řízení. Ano. A já jsem nebyla jako účastník přizvaná k tomu. Jako stavební řízení dělá stavební úřad. A koho přizve podle pozemků, já neovlivním a náš stavební úřad taky ne. Že by se dělalo hřiště u školy, vlastně, tak tam byly účastníky řízení všichni odpovědní v 8 bytovkách, řadových domech. Prosto, že vyhodnotili jste to ani vy jako důležitý? Já vám znovu opakuju, že my stavební povolení neděláme. My jsme zadali projekční firmě, aby to zařídilo. A můžu se teda aspoň zeptat, jestli v rámci té projektové činnosti bylo řešeno nějaké zastínění případné okolních pozemků? Hovořili jsme o tom a všichni nás utvrdili, že to je úplně v pohodě. V zimních měsících máme teda stín až k hradbě, takže předpokládám, že když se celá škola teda zvedne o celé patro, že to teda zasáhne asi i náš pozemek. Určitě to musí ovlivnit, takže bych asi netvrdila, že to neovlivní. Je to možné, ale já to neovlivním. Spíš by to bylo dost na stavební úřad, tady dává stavební povolení. A vy možná bych se podívala do té projektové dokumentace? Samozřejmě ano. Stavební techničky je. Dobře, děkuji. Kdo další? Já jsem se chtěl zeptat, když jste odvolali toho předsedu kontrolního výboru, proč jste nezvolili někoho nového? Když tady pan Mařík nám tady tak vysvětloval, jak už je to dlouho, to je připravovaný. My samozřejmě se poradíme. Je to taková trošku pachuť. Jestli můžu? To. My se samozřejmě poradíme se s kontrolním výborem, se zbytkem kontrolního výboru a požádáme ho, aby někoho navrhli a podle toho budeme jednat. Jinak samozřejmě nezůstaneme dlouho bez předsedy kontrolního výboru, maximálně do příštího zastupitelstva. Věření. Vypněl jenom jednu připomínku, podle zákona o obcích je povinnost zřídit kontrolní výbor a pokud nemá dostatečný počet členů a nemá svého předsedu, tak na každý zasedání měl být navržen ten bod o volba předsedy. Samozřejmě může se tak, že nikdo nebude zvolen, ale měl by se zastupitelstvo alespoň pokoušet na každé zasedání toho předsedu zvolit. Když se pokusíme. Ale my jsme odvolali dneska, takže bychom se měli pokoušet to volit dneska. Jestli někoho chceš navrhnout. No my jsme nevěděli, že bude odvolán, tak můžeme někoho navrhnout. Nikoho taky nemáme navrženo. Já jenom upozorňuji na to, aby si pak někdo nestěžoval, že byl porušen zákon o obcích. Jinak je nevěděl, jestli bude někdo zvolen nebo ne. Ale abyste si pak neřekali, že jste o tom nevěděl. Já samozřejmě počítám s tím, že přijde s tím. Děkuji. Další, kdo má co do diskuze? Ještě jeden dotaz. Vůbec Výbrnice poskytuje svým občanům příspěvek na vodné a stočné 750 Kč. Teda ti, kdo odebírají vodu z městského vodovodu. Chtěl jsem se zeptat, jestli něco podobného se považuje taky v naší obci. Když jsem tak sledoval, jaký je přebytek, tak si dovolím říct, že bychom si mohli dovolit rovnou částku dvojnásobnou. Já si můžu
už k tomu přebytku jsme řekli, kam by se možná potenciálně měl investovat do té školy, takže ten přebytek je hodně relevantní, není to úplně tak, že bychom měli 50 milionů, nevěděli jsme, co s ním, ale samozřejmě víme, co s ním na to. A tohle je rádně v diskuzi, takže samozřejmě si může probrat. Já jestli můžu říct svůj názor, tak já si nemyslím, že to vyplně se udělali dobře, protože samozřejmě je to zase zvýhodnění některých občanů proti jiným občanům. Že někdo odebere kubík vody, dostane 750 Kč, takže má tu vodu zadarmo, a někdo odebere 100 nebo 150 a dostane taky 750 Kč. Takže je to takový věc názoru, a ani v těch Vejprnicích to nebylo úplně jednoduše, protože jsem s tím mluvil s jejich představiteli o tom. A je to věc názoru, a pak až zastupitelstvo rozhodne, to pak můžeme dotovat odpady, můžeme, který dotujeme stejně, můžeme dotovat další a další věci. Ale já si myslím, že teď teďka podotkla paní Kubíková, že škola by měla mít přednost. Můžu ještě dotaz zpětně té škole, jestli to něco řeší, přístavba jednoho patra, vzhledem k tomu, že není pár na 4,5 lidí, takže určitě očekáváme tisíc lidí a víc, jestli to bude někde všechno rodině s dětma, tak je to potenciálně 500 dětí, jestli by nebylo řešení spíš celý nový pavilon. Nevím, co tam plánováno za třídy a tak dále, to je jenom ta odsunutí problémů, ale čeká nás tam stejně střecha, že určitě na tom pavilonu tady prostý, ale... Jako tam se, na tom pavilonu se nedá postavit nic jiného, než jedna přístavba od střecha, z důvodu statiky. A to by vám mohl říct pan ředitel, jestli je to potřebné nebo ne, zastupitelé to viděli, že jak jsou tam ty třídy namačkan, jak to tam nefunguje a tak. Takže to určitě vyřeší několik věcí. Řeší to asi ten aktuální problém, jenom to určitě vyřeší. A když by nastal, já nevím, řeknu za horizontu 10 let, že by to bylo úplně neúnosné znova, tak máme v rezervě ten pozemek, ještě jak je to parkoviště, tak vedle tam by se potenciálně nechalo postavit nějaká taky budova, ale je to komplikovaný do jídelny, je to, už je tam hrozně otázníků, je to dost komplikovaný. Takže tuhle ta přístavba řeší ten problém a snad ho vyřeší na aspoň na třeba 8-10 let, no, vidíme na rozhodnout. Kolik tam máte žáků, pane ředitele, přístavby navíc? Prost. Kolik tam máte žáků navíc do té přístavby? 7-3. 7-3 po 20. Exactly. Ale abychom pánovi odpověděli, kapacita školy se nezvětší ani do jednoho žáka. To bylo třídy pro školní družinu. Jako, no, pokud se to vlota jestli nepadlo, pokud se ta přístavba bude dělat, tak jste slyšel, že až podle výběrového řízení se potom rozhodne, zda se bude dělat nebo nebude, takže prostě přírody se na tom pracuje a teď se ještě počká. Zatím máme pořád ještě požádek na dotaci, poměrně, která by pokryla vlastně velkou část těch nákladů. A ta dotace se vztahuje na volnočasové aktivity. To znamená, že to první patro, která tam je, by zůstalo pro první patro, a druhé patro by bylo pro školní družinu. Protože i děti jsou, je zastupitelstvo požádalo umožnění vstupu do pavilonu, aby to viděli, jak to vypadá. Je to, myslím, tři, čtyři neděle jsme se sešli, že si to řekla, to je pondělí. Tak jsme tam sešli asi na prohled celou tou školou, s tím pavilonem samozřejmě. Ten pavilon prostě je menší, tam jsou menší třídy, než v té patrní budově, což je jasný, když jsme v sobě 40 let věkou věšení samozřejmě. Ale nechceme řešit externé navýšení kapacity, protože já ani nevím, kolik lidí z rodin, aby se sem jako těchto rodičů zrnosti, jako je to kolik lidí, jo. My tam máme teďka kapacitu 520, takže máme 630 rodin z těch pavilonů. Ale prostě já bych nerad, aby ta škola ztratila ten vesnický ráz, prostě, aby jsme se stali nějakou velkou obrovskou školou. Chce jenom to, aby ty děti odpoledne měly prostě klid, prostředí a to, co odpovídá na rok 20. století. Když jsou dopoledne 5 hodin učebně, která má 8 na 4, kde máte 10 skříní, jo, vy, co tam máte děti, tak to vidíte. Ty děti to tam ráno od 7 hodin skončí ve 12 hodin a vrátí se zase do toho samého. Oni si nemůžou počnout, nemůžou si vzít knížku, nemůžou si s kamarádem něco zahrát, pustit si autokrátu. Zaujímá, že tam je to hřiště, že můžeme udívat to hřiště. Ale to je prostě devizator ty naše děti.
my jsme jedna z posledních škol, která vlastně má pořád jmenovou třídu a zároveň to vychovávají. A samozřejmě by šlo být využít po tom, aby to a aby se to extrémně podarilo, to já bych tam přímě dal. Já to nebudu jako myšlo proti tomu, že to je špatně, co to dělá, ale že ta kapacita, jak vy říkáte, se nezvětší a máme tam územní plán, máme tady ještě tři dalších lidí, že jo, takže ty děti mít budou, že? Takže kapu to budou. Zase se to našla, opět se to uvězí a... Takže já to chci proč spolní družinu. Děkuju panu řediteli za odpověď. To parkoviště tam nahoře, když se o tom bavili, mě tak napadlo, jak je ta tráva, nebo jak je to zahradnictví bývalý, co tam udělat parkoviště a dopředu, kde teďka stojí auta, tak tam udělat znovu hřiště pro děti na pro kola, protože chtěli mám takovou trávu, tak tady by se udělalo přijít, tam bylo hřiště pro kola, to hřiště, kde byly přechody udělané, značky, že tam zastavit. Nebylo by to úplně třeba udělat nové parkoviště, kousek dál, tady ve předu, kde vlastně děti chodí, kolem aut. Je to věc názoru, já když to takhle slyším rychle, tak já bych spíš řekl udělat to hřiště tam, kde je teďka to ladem, kde to leží, než tam přesouvat parkoviště. To parkoviště by mohlo být větší, nevím, jak je dostačující, třeba úplně to, když tam jezdí lidi odpoledne, nebo ráno, když tam parkují. Tím, že se tam udělalo to dopravní značení, tak se to hodně zlepšilo. To jo. Takže to je lepší. A nechceme tam mít odstavnou kolu pro auta. Je spíš jde o to dopravní hřiště, že by se tam rád bylo to dopravní hřiště. Třeba můj syn by hrozně rád jezdil někam na dopravní hřiště, kde by si to mohl trénovat. A že tam bylo, trénovali jsme tam se školou, když jsme byli mají, tak to by trošku chybí. No, mě by chtěli ty oblíky nejradši, no. Ale bohužel jsme se o té lokalitě tehle bavili a asi by z nich stejný problém nebo ubytovek, protože nějaký rodina to dělá. A každý se mít do toho baráku klid a nevím, jestli by se to u sousedů vůbec to by nebylo asi takový, ale jestli by se to setkalo s úspěchem. Takže jsme vymýšleli různé alternativy té zábavy pro tuhle starší děti a furt je to v jednání, furt se o tom bavíme. A tady jsme vymysleli, nebo je v plánu tam, že se do toho zahradnictví udělat nějaký takový pár cestiček, nějaký parčík s tím, že by tam zůstaly ty koleje, které jsou tam vybudované. S tím zahradnictvím, ty prvě zůstaly službám, protože ty jsou tam šikovní na ty štěrky písky. Ještě by vedle měli nějaký párací prostor, housek, vedle se vybudují nějaké cestičky, vysadí se tam 24 stromů, který už máme, na kterých je výplace. A to parkoviště by mělo zatím teda podle tuhle podobě zůstat ve stávající podobě. Asi se teda do budoucna domluvíme, že tam zmizí nějaký ty auta, který tam stojí furt. Možná by se to mohlo časem asfaltovat, že by to zůstala jedna plocha a udělá si tam někde nějaký chodníček, aby ty děti mohly trošku smysluplně šlo do školy. A kdyby tam byl kousek toho dopravního hřiště, to by bylo super, když tam čekal hodinu z jednoho cvičení na druhý, tak třeba tam malo bych tam prodával, to zahrajeme si tam na to, jak máš přecházet, kde máš stát. No, tak, to je nápad, jako je, když to vidíte, že to bude to problém, to bereme a uvidíme, asi by to nebylo úplně o věci na to parkoviště zvětšit nebo udělat to. Nebo do toho, jak tam bude ta aleje, třeba kdyby tam bylo, viděla jsem, že to byla jako cesta udělaná s různýma přechodama, značkama, křižovatkou, nevím, jak to máte vymyšlené. No, my to nechceme úplně jako dělat finančně náročný, protože na stromě je dotace a když by se to, je to prostě furt tak nějak tam rezervat. To si zapíšem a probereme to. Každý nápad dobrý, to je pravda, no. Takže to probereme ještě. Děkujeme. Já bych možná navázal, jestli na to parkování, tady se o tom mluvil, tady v obci jsou lokality, které jsou doslova zahlcené parkujícíma autovrakama, pak jsou zase další lokality, které jsou zahlcené parkujícíma kamionama. Tu problematiku vlastně vůbec nemá nějak upravenou, tak jestli by bylo možné nějakým způsobem se na to podívat a pořešit to tak, aby se ten veřejný prostor jaksi vyprázdnil a sloužil teda ke svému účelu, nikoliv jako parkoviště tady v letech. To já můžu říct, že tuhle věc se snažili vyřešit na Rybek, kde
přizvali policii, začali pokutovat všechny auta, které stojí v obci, u baráků svých na ulici. Takovou vlnu nevole, nikdo ještě asi nezažil. Ale to byly všechno baráky, jo? Ne. Pokud to má značky a stojí to před barákem, je to jejich auto, tak policie buď musí vzít všechny, anebo nikoho. Je to komplikovaný. Takže bychom tady na veřejném zastupitelstvu neměli řeknu 30-40 lidí, ale 300-400 a těch stížností to bychom nedalo ani vyřizovat. Je to dost komplikované záležitost. Bohužel, já věřím, že ty vraky by bylo lepší odstraňovat. Ale zatím je to bohužel jenom na to, že se snažíme ty lidi přesvědčit dobrým slovem. No ne, většinou má značky, tak na těch značkách s těma značkama to složí. Takže tohle problematika je ze zákona velmi složitě řešitelná. Já myslím, že teď ten zákon o těch místních komunikacích tam byla nějaká novela, a že to je jako schudný, to je proveditelný. Stačí jenom. Já si to nemyslím. Dobře, zkusíme si něco udělat po dohodě s policií. Ale dopadne to na většinu občanů, protože ty ulice, kde nezůstane průjezdný pruh, dostanou pokutu. No tak ale jako hlavně, aby to jako přineslo odstranění těch vraků, jestli jako se zase se budou pokutovat nějaký normální občané, který tam parkují svý pojízdní vozy. A ty vraky, pokud se jedná o nějaký dlouhostojící vrak bez značek, takový vraky se odstranilo. Když přijde upozornění od občanů, tak to vyvěsíme jméno toho člověka, který to dožitli sotáhne, napíšené papíry, je to zlikvidoval ekologicky a to už se stalo v desítkách případů. Takže pokud to je na značkách, stojí někomu před barákem a ono tam má půl roku a řekne, že ho tam chce mít dál, tak z pohledu obce je to velmi, ještě kdyby má technickou, tak je to velmi složitě řešitelné. Velmi složitě řešitelné. Takže tolik k tomu problematice tady. Jo, dobrý den. Já jsem se chtěl jenom zeptat na lokalitu v Koutě, vlastně mezi Krovým objezdem a Prostřední ulicí. Tak my a Pokorný bychom tam do budoucna roky rádi vlastně stavili rodinní domy. Už tam je schválený územní plán, vlastně pravomocný bylo i územní rozhodnutí teď v únoru. A spíš, takže jsem vám zanedat to neznalost, ale co jakoby třeba teď dál. Vlastně v té lokalitě pod Vrchem se řešila nějaká plánovací smlouva s obcí, říkám, že něco podobného bude nutné z naší strany, ale spíš jako jestli musím předat nějakou oficiální žádost. My teď budeme rozbudovat samozřejmě tu komunikaci, jsme v nějaké projektové fázi, na kterou čekáme, ale spíš jako dotaz po tom, jak postupovat dál. No, až budete mít teda nějakou dokumentaci, tak ke stavební techničce se domluvit a sepíšeme plánovací smlouvu, kde nám potom předáte ty komunikace nebo nepředáte, to záleží na vás. Jestli si to tam zavřete jako lokalita, dále Bolesna, že jo? Tak nám nemusíte nic předávat, ale zase. No jako asi budeme chtít spíš jenom i k tomu pohledu nebo dotaz k té cestě, která je vlastně v majetku obce. Tam existuje třeba nějaká formula, nějaký jako finanční pomoci nebo nějakého dotačního programu nebo vůbec jako, tohle? Je to všechno v rámci jednání. Takže můžeme teoreticky nějaký návrh jako poslat na obec k nějakému projednání. Jako viděl jste, jaká je tady pochota? Jako viděl. No, takže my to projednáme a... A tak jako nebylo to, že budovat prostě cestu za 3 miliony na vlastní náklady, mi nepřijde prostě úplně OK. Já s váma souhlasím, já mě jsou cesty, takže za mě by ta vůbec se na to měla částečně podívat samozřejmě. No, jenom ten dotaz nebo ta žádost před na tou zprávu nebo nějakou jako dopis? Jako rezum osobně nebo na to v krou, jak je to. Dobře, děkuji. Už jsme nakousli ten územní plán, já se k němu nikdo nevrátím. Posledně jste říkal, že bylo něco vyvěšeno teda nebylo nic. Zjistila jsem si, že připomínky, které byly podány, máte veřejně projednat na zasedání, to nebylo projednáno. A proto se stalo třeba, že ta připomínka, která přišla třeba od pana Kipy, že si ten hotel ne zvýší o jedno patro, ale že tam jedno patro dávila z toho takovou útoku se zemnou střechou, co jsem se dozvěděla až potom, když vy jste to schválili. Kdyby ten aktivní občan, který si to celou dobu čte, zajímá se, chodí na každou věc, která se tady děje, tak bych řekla, jo, dobrý, něco jsem promyšlela. Ale já jsem udělala všechno pro to, abych věděla, znala. A v podstatě se tam dostala změna regulativ, aniž bych to kdokoliv věděl.
sousedé by mohli mít problém s tím, že tam přibude další patro. Ale oni to nemohli ani vědět. Oni to ví až teď, když už ten úzmí. Sousedete je. Já si myslím, že další patro tam nepřibude. Nepřibude, ne, přibude tam čtvrté patro a to já to střecha bude rovná. Tam to podkroví bylo jako čtvrtý. To znamená stejně velký, ale jsou tam ty zkosený střechy. Ale to tohle nejde, tohle přesně o tohle nejde, jde o to, jak se to běžně občan může dozvědět, jak se to soused může dozvědět, že vy jste vzal nějakou připomínku, veřejně stejně projednali. A ona je tam zakomponovaná. Je možné, že připomínky veřejně neprojednáváte. Víte, je to územní plán celé obce. Územní plán samozřejmě řídil pan Hanus územního plánování s architektem Tauška. A podle jejich pokynů my jsme to dělali. Dobře, takže oni si tam něco domluvili, vy jste si to tak nějak na nějakým zasedáním tajným schválili, a my jenom na žádným tajným jsme schválili. Ne, tady bylo ten grant. Ano, ale tohle připomínka přišla až potom. Tohle připomínka přišla právě až na to. Stejně, jsem jistý, já si myslím, já že o té střeše bylo řečeno ten grant. Že to střecháme rovnou. Ne, to já si myslím, že zbytečně teďka se přijít teda o územním plánu. Na ten územní plán bylo uráno prostě stížnost a všechno. Ano, protože nebylo, na žádným zasedání nebyly projednány připomínky, ani jedna připomínka. Já vím, ale jednáš na zřízený úřadý kraj a ten řekl, že to bylo v pohodě. Ale mě zajímá váš názor, to určitě tohle v pořádku. No já si myslím, že zrovna o té střeše jsme se bavili a že už tenkrát, když jsme tady seděli. No, když jsme se bavili o té střeše. O té střeše, když jsme se bavili tady na to veřejným projednání. Ne, tady jsme se bavili o těch kovinkách, mají být k tomu přistaveni. Jo, a ten hlavně už potom dostal všechny ty připomínky, ano. A ten nevypořádával. Ano, vypořádával. A vy je máte ale schválit na zasedání. A vy jste to řekli, veřejně je za schválit. Občané musí vědět, co vy tam do toho územního plánu přece dáváte. Přece nemůžou být připomínky. Já bych měla připomínku, že chci vedle nádoby, nebo že chci na pozemku pětipatrový barák, když si to schválíte, ale to sousedí to nebudou vědět. Bude to pořádku, no nebude přece. To je to veřejné projednání. A ani jste to nevyvěsili, tady jste mi tvrdili, že jste to vyvěsili a ani jste to nevyvěsili, aby to občan mohl zkontrolovat, tak se podíval. Já jsem o tom nechci přijít teďka. Vy jste mi volal a psal jste mi do e-mailu, že jste to od té doby nevyvěsili. No po druhý ne? Ne, nevyvěsili jste to, když jste to měli tady schvalovat, tak předtím to nebylo vyvěšeno. Já jako nechci se přijít v územní plánu. Já už tady to ukážu, že já vím, tady ukážu. Tak to ukažte, ale jako jestli je to zajímá, to je všechno, ale to je uzavřená záležitost. Tak jako dobrýho, když... Já nemám s panem Kytou nic. No, že tady jste mu chtěli schválit oboru v tom územním plánu, to díky bohu si někdo všimnul a řekl, že stop, takže to se neschválilo. Tam biokoridor byl přesunut do vedlejší obce, už teda nemá část biokoridoru, která už byla od roku 2016. A to se ten biokoridor se projednával, to veřejně. Ano, to se projednával. Ale od roku, ty jsi mi neřekl nic na to, když od roku 2016 je biokoridor odplocen. Jak může být oplocen biokoridor? No to tady odpovídali ty inženýři a architekti. Ne, na to neodpovídali, já jsem se ptal tebe, ty jsi mi říkali, když jsi zastupitel. Já nevím, já jsem zastupitel, obce mám hlídat a se tu něco dělat. Jo, biokoridor jsem prostě nevěděl, to jsem přiznal. Jo, takže panu Kutovi se jenom schválilo to, že už to měl oplocen. Ale to je tvůj názor, já si myslím, že to takhle nebylo. Že jsme tady při tom veřejným projednání tu střechu řešili. Neřešili. Já si nemyslím, že byste se tady měli čít, co se řešilo, neřešilo. Ale to úplně jedno, protože to zase dám bylo některý. Je to úplně jedno, tam se hlásí pan Šedivec. Je to jedno. Bych tady na Slečnu nebo na Honu paní navázal, to byla otázka, pro kterou jsem sem přišel. Já jsem se chtěl zeptat, byl jsem tady svědkem, když se to tady panu Kiptovi nesválilo. Jo, nebo nestál se územní práce, takže se tam neschválil ani ty byty. On tady zabrečil, jako nějak přijde na hube, nebo ještě to dělá pro obec, jo. Všechno bylo z dotací, všichni víme, jak to je. Mě mě zajímalo, protože to jsem se potom dočet ve zpravodaji, co se teda změnilo v tom územním rozhodnutí, když se znova hlasovalo a schválilo se to. No to. Co se tam teda jako změnilo? Změnilo se tam, bylo toho problém bylo v tom, že za Bonem, jak je tam teď ten autobazár. Ještě prosím, jakože... Za Bonem, dole no. Zručí, mezi Bilou a Bonem je autobazár, tam ne, ta plocha je asi 7 nebo 8 tisíc metrů. A tam byla ta plocha udělaná takovým způsobem, že tam byla ta výstavba možná bez omezení v tom územním plánu, který se neschválil. A my jsme tam potom dojednali omezení na těch 8 tisíc nebo 7 nebo 8 tisíc metrech na 2
že dva, že jo? No, že na dva rodinné domy. Takže tam bylo omezení výstavby v té ploše. Jinak o tom, za mě o tom Kiptovi, že... Že to spáchlo, to se ty byty teda spáchly pusty. No, vůči bytům nebyla ta jakoby, hlavní výtka, o tom se diskutovalo. A to, že by mi chybí ve zruči, je jasný, ale super chátrák, ale nebudu se bavit o tom, že tady chybí byty, když to dělá soukromý subjekt. Kdybyste je dělali vy, tak takhle zapleskám. A ty si myslíš, že mu to bude dávat stařečkom za nějakou... Ne. Prostě to prodajíme za plnou palbu, ale... Když se mu to nevydává, jak to prodává. Ne, ale my jsme mu to říkali, že samozřejmě by bylo lepší, kdyby na to bylo důchodců. Ale asi to není ekonomicky, je to jeho, takže on se s tím může dostat. Hlavně neříkej, že to tady chybí, protože tady jsou kromě subjekta, to nemá s obcí nic společného. To já to vím. Ale jenom, ještě si to můžu ještě... Já bych ještě teďka poprosil, chtěl jsem prosil opozičním zastupitele, když bylo napsáno ve zpravodaji, že se to přímo protlačilo, tak jak to teda probíhalo teda? Když se to jednou... Probíhalo to tak, že tady přece bylo jednání a ten územní plán v tom návrhu se neschválil, byly pro asi dva lidi. Ano. A na dalším zastupitelstvu, takže mezi tím nebylo žádný zastupitelstvo, se ten samý územní plán schvaloval znovu. Ne, to ale bez jistě. Ne, způsobně, my jsme se potom dozvěděli následně, že se v něm nějaký změny dělaly. A když jsme se chtěli jaký, protože ty změny by se přece museli na tom zastupitelstvu projednout. Tak se to mělo údajně týkat teda tady toho pozemku za tím bodem. Ale to já jsem třeba, přestože jsem tady byla toho 12. když se to tady nezaznělo, že to je hlavní problém a že v tom duchu se to má předělat. Takže se jako předělalo něco, co zastupitelstvo toho neodsouhlasilo, že se má předělat, v rozsahu, v jakém se nedomluvilo, že se to má předělat. A přesto to byla zřejmě jediná překážka, aby najednou se to schválilo. Já bych se na to pohrtěla zeptat třeba paní Hájkový, proč najednou schválila, že si to nechtěla schválit a teď to chtěla schválit. Paní Hájková nám vůbec zatím nic neřekla, tak by mi zajímavé na to proč. Já jsem ten územní plán neschválila, protože jsem nesouhlasila s tím pozemkem a tím bonem, jinak já jsem neměla jinou výtku. A vy vidíte kde? V Senci. A pan Žourek, ten je na to úplně stejně, to tak? Ještě jsem na to myslím, že Jolika, když jsi taková, když jsem přišel kávno moje vlajková loď, jak jsi o tom prvkrát o tom území rozhodnutí, jak jsi študoval a toto, tak jsem se chtěl zeptat tebe na tvůj názor a ty jsi hlasoval potom pro? Já jsem hlasoval pro a to, proč jsem nehlasoval proti, teda proč jsem nehlasoval pro při tom prvním hlasování, byl ten pozemek za tím bonem, protože to byla oblast, která by jako výrazně rozšířila možnost zastavení tam ty plochy 8000 metrů čtvereční. To jsme nechtěli. Jestli někdo má jinak v tom územním plánu byli, nebo nechtěli, když mluvím za sebe, ale nebyl jsem sám. Že se to všechno točí kolem toho pozemku, ale de facto, tady to tenkrát nebylo předmět řešení, to byly ty byty, že vlastně přijde zase, já nevím, pojď tam má být. Nebo 100 občanů, že přibyde? 1600. A nad koukou přibyde? Takže zase přibydou auta. Až bude sucho, tak uvidíme, jak poteče voda. Ale je to jedno z druhých. Já bych jenom chtěl vědět, proč má obec zájem pořád tady navyšoval prostě lidi? Můj zájem... Všichni okolo, Družstová, Česká Břízla se tomu brání. Můj zájem to není, kdybych schvaloval územní plán v roce 2010, nebo už byl ten poslední, tak bych nebyl pro to, aby se třeba ty plochy takhle rozšiřovaly. Ale už jsme tady několikrát byli na pravou míru, to, že to je věc, kterou jako nic neuděláte zpětně. Jo? A tak, jak tady část zastupitelů se prezentuje, že když s někým neschválíte smlouvu, kdo chce stavět na pozemcích, kde to územní plán umožňuje, a vy tu smlouvu neschválíte, tak akorát se připravujete jako obec o možnost to nějak korigovat nebo si tam dát nějaké podmínky. A to je hlavně ta infrastruktura, kterou by měl ten investor, zvlášť pokud tam staví třeba 10, 12, 15 domů, zaplatit na svý náklady a pak ji převede na obec. Protože v minulosti silnice nejde. V minulosti je tady lokalit spousta, kde se 20 let jezdí po prašných cestách, protože ten investor, kterou tu výstavbu prováděl, tam ty silnice neudělal, protože nebylo to smlouva. Ne, ale případ je o regulativu. Mně jde o to, že jste měli třeba plochu přístupně rovné, když se změnila plocha v KO na plochu, že tam přestává supermarket,
připomínku jsem dala teda jednou bez toho, ani jste ji tady projednávali, tak to bylo zakomponováno. To samé s procentama, zvýšilo se procento zastavěnosti, snížilo se procento zeleně. A vůbec, že by se to tady projednávalo, nebože by to bylo v té žádosti, jako každá, já jsem se na to ptala v jiných obcích, každá takováhle věc, takováhle změna by měla projít tím, že někdo žádá, nebo obec žádá, ale to tam, o tom tam není ani slovo, prostě se to vzalo, že jako se ty staré věci my máme, tak to děláme kompletní, ale že to děláme trošku užší a větší, to už jako nikdo neřešil. Tam to byl prostor pro tu etapizaci výstavby, ať se vystavuje, ať se dokončí jedna, ať se nerozestaví na víc místech, ať se vyřeší voda a pak se může odstupovat po etapách. Ale takhle to je, takhle žádali nahoře nad Vodárnou, chtěli se zahrad udělat stavební parcely. Samozřejmě životní prostředí to nepovolilo, protože ta etapizace je tu nastavená. Pokud se nedodělá lokalita, která je, řeknu, tady u toho bývalého klasečáku, tak nepovolí další výstavbu někde jinde. A takhle to životní prostředí ono postupuje. Ale tady je to podáno všechno obráceně, že my jsme všichni ty zlí, kteří tady chtějí tu výstavbu. Ale ta výstavba je tady naplánovaná možná 20 let a my když teď uděláme to, že ji všechno dostavíme, my ty louky řekneme, že louka to nebude, že to bude, nebo že to nebude stavební pozemek, bude to louka, přijdou žaloby, přijdou problémy. Nebude škola, nebude nic, budou všude otazníky a nejistoty. Ale tohle já problém nemám, já problém s těma připomínkama, proč nebude veřejně projednány. To já nemůžu říct ani ano, ani ne. Jsi zastupitel, jsi ale já jsem tady na tom veřejném slyšení byl a já si myslím, že to projednáno bylo. Ale to nebylo zasedání zastupitelstva, bylo to projednávání toho plánu, ale bylo to zasedání, byli tam všichni zastupitel. A potom jsme znali bod po bodu, kdy jsme každou tu změnu těch 15 bodů projednávali. A ty jsi u toho byla, že jsi slyšela, že by bylo po bodu projednávání nějakou změnu, já bych prosím to. To by tady kolik jde se rozbit, co to bylo. A březnem, kdy byly ty zasedání, tam přišly připomínky zastupitelů, který se tam mají zanést a proto se skládala ta nová změna. Takže ve spisu to je a to pro úřady je to statující. Takže vy jste si to přeposlali a tím to pro nevím, že skončí. Tak, jenom aby bylo vidět, jak vy tady s náma s občanovat projekete, všechno si to děláte pro sebe, za zády. Máte pravdu, mám tady 100 pozemků. Ale já nemluvím o pozemcích, já mluvím o tom systému, jak vy to děláte. Vy, abyste pane Kýchtu schovali, protože jste ho chtěli schovat pod oboru, vyhovor. A jak je možný, že jeden člověk jde takhle proti proudu, má tam černou stavbu, aby mu to schválit? Jak je možný, že u jednoho člověka je tohle opakovaný? Ta černá stavba byla léta, to už jsme řešili a tenisový kurt bude v leku prostě. A proč vám ten, když mu to nevydělávalo, ten hotel, proč neprodál? Já nevím, mu není. Já si myslím, že zbytečně. Já jsem pana Kýchtu třikrát přesvědčoval, ať z toho udělá důchodák, sehnal jsem mu i firmu, která by ho provozovala. Já mám věřit. Proto jsem udělat nemohl. Tak a protože je to soukromní tečka. Tak aby tam byl důchodák nebo nic? Vy tam bude hotel nebo důchodák nebo nic? Jo, to je taky řešení. Nebo to bude hotel pro někoho a může to být neformální ubytovna. Tady ty varianty, ano, takže mám vyhrožovat v podstatě, mi tady
To já říkám. Jenom říkám, že těch variant, že ty byty jsou je lepší varianta, než tím, aby tam mohlo, co se mohlo stát. Mě by zajímalo, jak by se to řešit parkování, až bude nějaký fotbalový zápas a tam budou zaparkovaný auta s tím. To je věc ideje, to si myslím, že to domluvíme. A já. Tam parkovací stání jsou tam pro každý byt asi 1,5. A myslíte si, že dneska má jeden byt, 1,5? Já jsem viděl ten projekt, to jsou to byty, které mají třeba 25, maximálně 30 metrů čtvereční, jsou to malé garzonky. Jestli tam budou bydlet dva lidi, v jednom bydě. Myslím si, že potom bude zájem, myslím si. To by varianta, že by ho věc koupila, ten hotel. Místo přistavby školy. Tak pěté, potom byste to z toho mohli mít ten podělat. Já nevím, prosím vás, zachovejte si zdravý rozum, je to soukromý majetek. Vám by se taky líbilo, aby tě někdo prodal barák a řekl, jděte jiná. Ale pan Kif tam měl inzerát, když jsi na to. No to je jedno, ale prostě se rozhodl, tak jak se rozhodl. To se rozhodl, tak se kdyby to byl nějaký kudák, Kifko. Jo, měl jeden barák. Ať je to kdokoliv. My se ho nezastáváme přeci. Prostě. Já jako to nechám, že tu nechci být. Takže, Božka. Z jiného soudku, dneska tady zazněly nějaký směny, že možno někomu něco směnit. Já jsem tu naši cestu jsem nikdy nedal. Bral jsem to jako svůj problém. Nechtěl jsem to tady řešit, jsou tady jiné věci. A tenkrát obec řekla, že žádné pozemky nemá. Bude to ty víc, o čem se bavíme, ulice v Lohu, Prašná, vole konečná. Že ta směna by možná, když vidím, že je jinde, možná, tak vy jste říkali, že nemáte ani kousek pozemku. Já nevím, jestli jsi se díval, kde ta směna je. Ne, jak to prostě si to neřekli, vy jste to neřekli. Já jsem říkal, že to je u transformátoru za hřiště. Tam je cesta, kde je vyčleněný pozemek katastrálně, ale ta cesta je vyježděná historicky pokus dál. Takže tam my mu dáváme kousek pozemku, který je nám k ničemu, tam na tom místě, a on nám dá kousek těch 40 metrů tady. Takže to je směna takhle, vedle sebe. Já teďka nevím, ale vím z minulosti, že už tady směny byly. A říkám, když je... Ty jsou pořád. Ano, a když by bylo vůle od vás, tenkrát to nešlo. Myslím, že u nás už to mohlo být vyřešené dávno. Já to jsem věci dala, furt se to řeší, neřeší, tohle to je tam taky, říká tady paní Kubíková, nedotknutého soukromého majetku. My tam taky v tom máme pozemek, máme v tom, a vy jste si mysleli, že vám to budeme dávno. Nikdy jsem to sem netahal a bylo mi řečeno, my vám chceme udělat cestu. Mě ji neděláte dělat, dělá se obci a dělá se všem. Tomu poslednímu, který se do Sluče tam přijede. Jako jo. A pro moji dávu, která jde jednou do práce a jednou z práce, to se dělá ty tři baráky, pod který jezdí sem tam, jako ty tý chtěli. Ale je to správný. Ale mělo by se, ne aby to došlo do nějakých krajností, jako tadyhle, že si lidi, dávají peníze a dávají to tím lidem, když chtějí cestu. Protože obec nevykupuje pozemek, když tam je v cestě soukromé. Já to nedovedu tohle pochopit. Nedovedu. Aby si někdo platil cestu. Můžu vám k tomu jenom já se zeptat. Já nerozumím tomu, víte, že tu vaši cestu řešíme už pořád několik let. Právě říkáte, jsou tam pod náma tři domy, který chtějí. V podstatě je tady možnost, že obec vystaví, jednak už se zhodnotil projekt, který samozřejmě by se možná musel dělat znovu, protože to je x let, ten stál x tisíc. Ten se udělal, aniž by tohle bylo vyřešené. Nikdo si nikoho nepřišel zeptat, jak se to bude řešit. A já se chci právě zeptat, jestli teda přijde normální, že někteří teda ten pozemek darují, protože chtějí tu cestu. Kdo ho daroval? No třeba ostatní, který tam vyjde. Někdo ho daroval tam kolem nás. No všichni, ty třeba kdo ho daroval? Vů. Turek, já nevím, Šourek, i ten, ale pak jsou tam tací, ty to koupili hotový už člověk. A oni koupili s tou cestou. No ano, ale jsou pro, že tu cestu dali, aby tam byla normální cesta.
A to prostě, já to dokážeme pochopit, tady vám prostě opravdu někdo vysí, že by mohla být silnice v hodnotě skoro 10 milionů nebo kolika, možná ještě víc. A prostě jsou tací, kteří řeknou, ne, my nedáme souhlas se stavbou, tak proto tam ta cesta pořád není. A už je kvůli konkrétně, to jsem byl já, no, protože když tam v tom mám svý pozemky a přijatil jsem obec, mám tam 100 metrů čtvereční, v dnešní době jsem chtěl 100 korun za metr. Abyste nebyli schopni to vyplatit. Nebyste říkali, to že... nebylo ani jako na vyvlastnění. To byste museli dát asi dvě nebo úplně přesně to nevím. A přijde vám to teda v pořádku ohledně ostatní, který to darovali? Nikdo to nedaroval, Vítěl. Ale darujou to, nebo kdyby se to darovali, kdyby to darovali. Ale nikdo to nedaroval v tom domu. Jestli někde tam je furt, až to staví. Tak potom ta cesta nebude nikdy, no, protože by to byl určitý precedens pro ostatní, který by řekli, ale tady vystavili... se tady vykupovalo, Míra přece ví, že paní Liškovej se to jednou nějak zaplatilo něco, a když přišla po druhý a říkala normálně, že se to dá, tak teď už to neděláme. No ne, myslíte si, že 100 korun za metr, aby se to vykoupilo, bylo moc? Ne? Myslím, že už jsme řešili i to, že by se to samozřejmě vykoupilo, ale pak přijde třetí, tam, kde tam byli pan kříž dole, ten řekne, že to nedaruje, nedá souhlas a nepotřebuje cestu. A na tom se to zastaví a nebude žádný. Tak jestli nám to přijde takhle pořád, jinak k tomu má asi něco. Já budu smutný. Už asi ne, ale jestli se zeptat Vojty hlavně, kdy se vyřeší ta stavba mezi panem Turkem a bytovkama. Tam si zabral obecní pozemek a už je nějaký 6 roky a je to vyřešen. Tam jsme mu řekli, že dělá nějaký provizorní plot s tím, že se bude dělat silnice. Provizorní plot? Že jsou kvůli oproti ho? No protivo, že by si ho mohl přesunout nebo přemdat. A jedná tam zabraný asi, já nevím, 30 metrů čtverečních, 40, nevím přesně, nad tím kopečkem. A říkali jsme, že to řešíme spoustou silnicí, protože jsme měli dobrou víru v tom, že ta silnice bude rychle dořešená. Ale nějakým způsobem se to zastavilo. Já bych mu to osobně prvně prodal a pak bych tam postavit ten plot. Ne tam postavit plot a pak řešit, jak to udělat. Pro jedno máš ten pro nájem, jako ty tady teďka, tak platila 1000 korun za to nájem. Tak já taky měl přechod. Jo, to se to zjistilo. Je pán celý má hra. No tak, formou pro nájem to s tím vyřešit můžeme, zatím, když se vyřeší nic, no, to asi je problém. Tak mu to prodejde a je to hodný. Jsme nevěděli, jak to tam vyjde, tedy s tou ulicí, jestli to nebude potřeba posunout. Vidíte už ten projekt, to je široký, tak víte, jak to odnatáváme. No, nevěděli jsme, jak to vyjde fyzicky, kdyby bylo potřeba něco trošku měnit, aby se to upravilo případně. Nerozumím to. Jste odvolali pana Krále, protože chce, že to bylo tak, jak to má být. Sám to tady pan Řejc, pan Zaří řek, že pan Král tady vznáší námitky kvůli tomu, že to děláte tak nějak, jako že si to tam... Takhle jsem to řekl. No, dobře. Řekl si, že Krustovej to udělal, ani že by se nikoho ptali a tady se všechno musí dělat tak, jak má. To se ti nelíbí. Já jsem řekl, že spousta věcí šlo vyřešit po domluvě a lidsky. Jednoduše. A řekl si, vy to jste pochopila jinak, než to pan Je to natočený, nepočkává. Jo, by se jednalo. Ale to je to řečko vydržený z kontextu. A tak šlo se o to, že paní Popová taky si to obchodí před rokem a teď jako teprve se jistí, ale jo, že by to mělo být nějaký postup, že jo? Právně to není. Já si nemůžu, abyste si udělali představu, až tady to teďko skončí, tak teprve začne pracovní porada zastupitelů. Tam se zpátky připomínky. Kde se začnou řešit pro vybrané zastupitele ty důležité věci. To je to, proti čemu já jsem brojil od samého začátku, protože tady se 30 let prostě obchází zákon brutálním a nehorázným způsobem. To je jedno, s čím začnete. Jestli pod vrchem nikdy neschválený podepsal starosta proti vůli zastupitelů už těch předminulých, nikdy se nedořešilo. A těch věcí je prostě spousta. Brutální protlačení územního plánu proti prostě zdravému rozumu. Stačilo se domluvit, je tam spoustu blbostí, které tam jsou furt. 300 jako bytových jednotek v bytovkách, ten nárůst počtu obyvatel o 160-1600 obyvatel, to tam zůstalo. A to vlastní schvalování, já jsem u něj nebyl.
dali si práci chlapci, aby to projednávání územního plánu bylo v době, když jsem u toho nebyl. Stejně se to neschválilo. A zastupitelé jednají podle jednacího řádu. My nemůžeme jako rozhodovat, že se něco neschválíme nebo zamítneme. Ani nikdo takovou otázku nepoložil. Prostě neschválený územní plán je prostě zamítnutý. A zákon neumožňuje už něm dál pokračovat. Jedinou možnost, jak se proti tomu můžete bránit, je poskytnout to kontrolním orgánům. Protože kontrolní orgány jsou kavajádi. Jako, já to zveřejňuji na webu, jako, úplně úžasná věc mi přišla teď naposled. I jedno, co si stěžujete krajskému úřadu. Krajský úřad vám odpoví, že ho to nezajímá, ta podstata, co si stěžujete, ale zajímá ho jenom, jestli ta stížnost proběhla oprávněně nebo neoprávněně. To je úplně prostě postavený na hlavu. No, takže samozřejmě, jako, když to někomu vadí, tak to vadí, no, tak prostě potřebuji to dělat jinak, tohle to ukončit, podříznout veřejnost, zase jednat jako a pletichařit tajně. No. Jako ty zasedání, já mám zdokumentovaný od roku 2018, ty jsou běžný, říkali tomu malý a velký zastupitelstvo. Všechno, co bylo důležitý, tak se řešilo na malých zastupitelstvech, a na to velký se vlastně nedalo nic. A nebo to dělali takovým způsobem, jako dnes, že se jako udělá veřejný formálně, zkrátíme, aby co nejdřív skončilo, a pak uděláme pracovní poradu, aby veřejnost nevěděla, a budeme se domlouvat dál. Je to naprosto šílená situace. Já věřím, že jim vadí, dobře, odvolali jste mě, jsem odvolaný. Jestli už si domluvil, tak já bych jenom řekl, že teda z toho je tak třetina pravda, co si povídal, a zbytek jsou jenom lži. A více k tomu jsou zdokumentovány. Já bych to chtěl spíš jenom dodat, když tady ty kvality pana Krále, co dělá, nebo jak to dělá, jestli jste si všiml, z kolika budu, 14, co mám hlasovat pro. Já jsem neřekla, že ho chválím. Já jsem jenom řekla, že Vojta řekl, že mu vadí, že pan Král chce, aby to bylo správně. Já jsem neřekla, že pan Král dělá všechno dobře, že to je důvod nebo co. Já jsem jenom řekla, že jemu vadí, aby to bylo správně. To mě jako občanovi trošku zarádí. Nevadí to, jak působí ta zrovna už na mene. Předseda kontrolního úřadu XY, stovky, možná už jsou stovky. Ale na to nemůžete sami. Kdybyste byli transparentnější, kdybyste se snažili tomu občanu víc stříct, tak přece se to nemuselo dojít se. Přece by tady nemusela sedět. Prosím vás, my jsme se jako opozice tady pokusili, aby jsme si na to pana Kiptu, aby to tam podalo jako zastupitelstvo. Tomu zabránili. Já jsem to skutečně podal sám. Na stavební úřad Třemošná. Odpověď přišla neuvěřitelná, panu Kiptovi dali spoustu času, nakonec tam byl pan starosta se stavební techničkou a stoupaní z toho stavebního úřadu, pan Kipta je pozván na oběd. A to, co se tam děje teď, tak je údržba. Údržba současného stavu. Ano, tak se začalo stavit ještě ještě na obědě, ne? Ano, no. Tam je údržba. Co tam měli v obědu? No, nevím. Asi bytek. Pluskali jsme čtvrtáši. Já jsem se zavěřil, že pan Kipka byl strujce z něj územního plánu, takže proto mu to šlo taky na ruku. To byl, to je problém. Ano. Vydajte se nás. Prosím. Ráno. Ať. Pane Radku, nevám. Jo, trošku jiného soudku. Na zasedání veřejný, tak se tady řada lidí ohromně divila, protože jsme chtěli možná velice se domluvit stávající vedení. A proč to je takhle složitý a proč to je tak dlouhý, proč je tady bylo daleko víc lidů. No a já jsem našel, ale dlouho mi to netrvalo, pozhledal jsem v nějakých archivech a já tam vám něco přečtu, co na něj napsal jeden ze stávajících zastupitelů. Takže ano, nemůžu se schopnu mluvit, ale a píše tady pan Filip Vanka, píše dokonce tady to Mančerka, můžete se podívat. Ano, dokud bude zájem ze strany některých zastupitelů pokračovat v praktikách
minulého režimu, pozor, že jsme minulý režimu, tak bude lepší se scházet na poradách jen s demokratickými smýšlenými občany, takže my jsme všichni nedemokratický a oni jsou demokratický. Tak si představte takovýhle, to si se člověkovi organizace. Taková lékrovina politika. Pane Renku. To tak je, teď doma černá bílina. Kde jste vzal ten mail? To je to. Ten nebyl určený mail. To je to. Já jsem přesedal kromě 11. Já jsem zpáště, bohužel, a zopak tam. Máme ještě 2000 zastupitele, které mě přepustilo na to, jako máme. Kde jsem ho vzal? No to je jediný ze pláne právě. Mě to zajímá, stará na to. Já vám to vysvětlím. Vy mu budete něco vysvětlit, říkejte mi, pane Vankaži. Neříkejte mi nic. Buďte tak hodně, říkejte mi. Já nemůžu nic říct. Já bych. To může napsat skutečně na politická tendence. Že jsme za minulý režim a nedemokratický. No to je teda opravdu. Další věc, druhá věc. Přišlo na mě udání, poslouchejte dobře ten scénář. Samozřejmě anonym. Že teď požádám nějaký akce a blablabla, že teď dělám něco si to. A kdy nám to beru peníze na takovýhle ptákoviny. A přišel na finanční úřad ten sever, na moje jméno. No tak, ale já to nevěděl, protože mě to vyzvali, vůbec finanční úřad vyzval moji účetní firmu, která je tam mimochodem ještě na 200 milionem a mají si opozvou pojistku. A oni mi volají, pane, přijďte sem, tadyhle jestli něco potřebujeme od vás podepsat. Tak jsem to podepsal, teď mám to čumím. A oni říká, my jdeme kvůli vám na finanční úřad pro ten sebe. Tak co honíte? Já, no, to nevíme, to se všem dovíme. No tak tam proběhlo nějaké jednání a výsledek byl výbuch smíchu, prosím vás, absolutní výbuch smíchu. Na tom papíru, kde bylo to prudká divergence, se napsal některá, že tady něco dělám a že tohle to jedná, to beru peníze a blablabla. Tak z druhé strany bylo obtisnutý obecní prvnitku. Já teda nevím, ale to je teda naprostá hrůza. Můžu to, ale víte co, já to nemůžu dokázat. Já to protože oni mi to do ruky nedají. Já to nevím, že by někdo z obce udával tebe, teda. No to nevím, ale proč by tam bylo obecní razítko? To se dá nafalšovat. No dobře, no tak jo. Je to policie, to šetří. No jo, to je úplně hotový, já to policii dávám, nebo už jete pod mou úroveň. Jestli někdo píše nějaký udání, nebo nějaký dopisy, a nepůjde píše se, tak je to podle mě hovado, nemá vůbec nic počítat. Já si nemyslím, že kdyby někdo z obce chtěl něco udělat, že tam dá razítko bez podpisu. Ne, pozor, to bylo v obtisk razítko, který byl pod ty. Tak chce to prostě nějak. No, když to dobíží zůl nohama, tak úplně lehne zády. Takže všechno to jako všechno, no. Jsem slušnej člověk, je mi to jedno. Je to, ať si tady píše, kdo chce, co chce, jak chce. A jenom to ukazuje ten stín, jak se to tady praktikuje. A nakonec, že jsme tady, jak to píše pan pokračoval v praktikách minulého režimu, to teda se mi nezlobte, pane Vanka, to jste maličko pojetěl, teda. Ale hodně. Nebudu to komentovat, jak jste to teď. Chtěl bych, abyste mě nerušil. Za první, to, co se tady četl, tak ten dopis byl určený zastupitelům, nebo mail, byl určený zastupitelům a ne vám. To, že vy a zřejmě ještě pan Trávníček jste takový 12. a 13. zastupitelé tichý, který se přeposílá veškerá naše komunikace, o tom jsem si zvykl. A proto se podle toho vyjadřuju v naší jako společné komunikaci. To, že máte třeba pan Král nebo Pepa, já nebo nevím kdo, to je mi úplně jedno. Ale asi bych měl vysvětlit, jako, jak to vzniklo, nebo vy jste to úplně vytrhl a vůbec nevíte, co se tady dělo. Ale dobře vím, že on se tady bude zabít. Nepřejdeme to. Po prvním ustavujícím zasedání, kde jsme před kterým jsme tady udělali nějakou dohodu. Já jsem na té dohodě měl možná největší zájem, protože jsem do té doby ze žádných zastupitelů neměl nikdy osobní problém, ale prostě neměl. Čili nikoho se nikdy neudával a nikoho se nikdy nežaloval a s každým jsem měl vztah skoro ze všema světika.
Trošku jsem věřil, že opadnou nějaký žaloby udávání bezdůvodní, ale když jsme zjistili, že to pokračuje, no tak nebyla část těchto zastupitelů zvána na pracovní porady. Když jim to přišlo divný, tak na to jsem reagoval tímhle tím způsobem. A za praktiky minulého režimu já považuji udávání, lhaní, odposlouchávání na pracovních poradách, se kterými jsme nesouhlasili, a to jsou praktiky minulého režimu. A takhle já jsem to myslel. A takhle vy to děláte. A takhle se část zastupitelstva chová. Já bych vlastně vás, technická poznámka vás, Nemá cenu se tady hádat, to se ničemu nedopracujeme. Jestli tady jako udávání považujete za minulý režim, tak proč mě pan Mařík udal na ministerstvo školství, proč mi teď někdo udal policajtu? Já jsem se po to aspoň podepsal. Přišlo to anonymně na protikorupční nekomunistické. Mělo to svoje důvody. Já bych to podepsal. Pod tomu tam můžeme mluvit, tak to třeba to dá rozebírat. Pane Vávka, já jenom jenom proti mu stříkat, někdo přišlo, že má jiný názor a říkat, že je to demokratický. Těžko se sedí prostě na poradách s takovým lidem. Ale to je demokracie. Každý má jiný názor. Je, ale nemusíme spolu sedět u jednoho stolu. A možná, kdybyste viděli... Vy jste se nějak scházeli do školy, nebo ne? No, tady jsou všichni chytrý, ale kdybyste viděli pracovní porady, tak pan král, pan Jan, neprofitují ani slovo, nemají většinu připomínku, bavit se mezi sebou, ale na veřejně mají připomínky spoustu. Prosím vás, já osobně od začátku tvrdím, že pracovní porada je úplně k ničemu. Píšou vám to úplně všichni a furt jako pracovní porada je sice fajn, ale slouží úplně k něčemu jinému, než to, co jste z toho udělali vy. A to je celý, na tom se nikdy nemůžeme dohodnout. A já se teda hodně důrazně ohrazuju proti tomu, že bych někoho udal. Já jsem psal úřadům a postupoval jsem zákonným způsobem a pod cokoliv jsem podal, jsem se podepsal. Nebo jsem pomáhal útům, co podepisoval Pavel Daněk, Pepík Ják a Trávníček, ale ty kluci s tím museli souhlasit, no pomáhal se mi, ale vždy to byla jako stížnost na něco, aby se k tomu kontrolní orgány vyjádřili. A v životě jsem nikoho neudal. Na to si můžeme udělat svůj názor. Já bych jako to uzavřel, nemá cenu, Pepa já kolikrát nevěděl, co podepsal. Když jsem se ho na to zeptal, tak mi, že to já nevím, já jsem dal Honzovi podpis. Tečka. Tím bych to uzavřel, takže takhle to bylo, jo. Takže vrátme se tady. Já se vrátím to. Já bych mě nezlatý, teď tam bude konečně po 18 letech rekonstrukce silnice. Možná. A chtěl jsem se tam, je možný ty světla předělat na Letkovi, když se všude dělají? To je v plánu, že se budou předělat. Budou teda, protože oni ty kohole jsou hrozně nepříjemný, prostě když se na té zahradě ani nedá sedět prostě v žádné. Jsem rohovej pozemek, takže já tam mám dvě lampy a je to hrozně nepříjemný. Tak jsem si říkala, že to vlastně i úsporný, jestli by se při té rekonstrukci, jestli se bude dělat, mohli dělat i ty letkový světla. Plánuje se to do budoucna, tam u vás jsme to řešili, je to dva roky zpátky. Tu lampu, kterou jste chtěla, vždy nesvítila. Ano, my jsme spolu hodně nesvítila. Já jsem chtěla se vás, jestli by se šla odklonit, anebo třeba překvít folii, protože světla jsou výslovně nepříjemné. Já jsem to řešil s ostatními obyvateli té ulice. Ano, s Bouslovým a Schneiderovým a ty řekli, že to světlo přejou. Takže jestli by to šlo, a když ne, tak to světlo hrozně přejou, jestli by šla posunout o těch 6 metrů k ním. Jestli přijel takovýto světlo, ať to tam mají. Jako, myslíte si, že je možné přesouvat jedno světlo na druhý? Ne, jenom proti rekonstrukci silnice, zase by se teď, kdyby proběhla. Ne, záleží, jak jsou tam sítě a tak, samozřejmě je to všechno řešitelné. Protože vlastně u nás tam za nás jsou další pozemky, asi z budoucí výstavu si myslím, že se počítá, tak kdyby se to světlo posunul, tak to jenom prospěje další věci. Primárně ty letky z mojeho počítání. Jestli ty letky aspoň by tam mohly být. Protože my jsme řešili plán. Ne, pán starosta říkal, že elektrikař, tak takový to zase říkal. Jste to řekl, to si právě vzpomněla. Ne, je to samozřejmě řešitelný. Jo, a když ty sotelí takový světlo chtějí, tak ať se jim
jim tam prostě pustu nejsou, protože jak mám terasu vej, já tam nemůžu sedět, já večer sedím ze slunečníkem, což je není normální. No. Ale normálnější by bylo, kdybyste tady měla ty malý bytliště. A to udělám, až uvidím, co dělá pro mě obec. Obec pro vás dělá hodně. Ne, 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 nedělám. Takže berte to v úvahu, jako jo, pane starosta. Tak to děkuju. Na tu stavební část, která konzumíky vidí, aby jsme jenom zbořil, ale jestli taky postavil. Chci se zeptat, jestli by bylo možný dělat chodník v ulici Pionýrů, mezi školní a Višňovou. Vlastně chodí tam hodně dětí ze školy, na hřiště dolů, když jdou a tak dále, je to vlastně jiná část krání propojená. A není tam tím to osvětlení, že je rád, když se do školy v zimě, tak tam má hodně velká. To krátká. No, tak jen ten kousek vlastně před Ješkovic má a vedle keramiky. A je to i nebezpečný. Ješkovic jsem se ptal, jestli jim to nevadilo a suchýho pepě říkal vůbec ne. Jako, asi to u Ješku, protože naproti ten tam má vůbec nějaký snížení, asi si to rád. Ne, u těch Ješků by to asi pasovalo, že asi to na školní se protáhne a musel by se tam vzádný, protože to vlastně nějaký napojí těch hodníků, jako je na škole. Tím by to po chodníku až na hřiště od školy. A vlastně není problém to udělat, akorát devoduje se na můžky děti chodit. Tam vám můžou dát. Děkuju. A tady tam světla. Asi ty lampy se dělají podle nějakého projektu, ne? Asi jako ten projekt tam naprojektoval, ty lampy se tam udělali. Mě zajímalo, teď jsem se jako kdy nedozvěděla za sebou, jak tady podal někdo náměstí k ministerstvu, ministerstvo vám vrátilo, že to špatně dalo vám nějakou pokutu, byla tady případná nějaká pokuta. Ne, my jsme nedostali ministerstva žádnou pokutu. Ministerstvo jsme se vypořádali a bylo to bez pokuty. To bylo úvoz podobně, jo. Nějakou pokutu jste měli. Mě by zajímalo, že jste z toho vyvodili nápravní preventivní opatření. Napravili jsme to a... Napravili jsme to, jak jsme to udělali, ale k nápravnému preventivní opatření patří i to, jak to udělat, aby se to příště neopakovalo. Takže by mě zajímalo, co jste pro to udělali. Teď to říkám, že jsme to udělali. To kontroluju já a kontroluje to stavební technička. Aby to bylo podáno. Tam šlo o to jenom, že byla pozdě zaevidovaná smlouva v registru smluv. A bylo to pro mě covidní. Tak jako v reálním čase pan Daněk si napsal, jak to tam bylo, tak jsme mu to odpověděli. Další odpověď poslal na úvod. Máte tu to stanovisko ÚOHSu máte na stránkách. Já jsem to asi četla, ale zajímalo by mě, jak to není bylo jako řešeno. Takhle. Žádosti byla poslední věta, že to jim zastupitelé žádají ÚOHS, aby udělal obce pokutu. Něco v tom smyslu. Tohle neřeším, já řeším to opatření, jaký to bylo. Já neřeším to, jak to bylo. To jsem vám odpověděl. Ještě někdo má něco? Ano. Ještě jsem vám zapomněla říct teda, jak jste říkal, že ty sousedi s tím souhlasili, tak pod náma byli a tím to taky mají. Jo, takže nejenom ulici nedělá jenom Schneiderovi a Wolfovi. No jo. Já vím, že se tam čtyři domy, jo. Takže no, ale já prostě tu lampu mám, jako jim to nemají, oni tam nemají. Oni tam tu lampu nemají, takhle jako já. Jako tu lampu tam máte od roku, já řeknu 2000, co to tam postavil pan Čer, když jste si tam koupili pozemek. Ne, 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 lampa byla až potom, až tím bylo. Až tím bylo. Když byla tmá, protože my máme vlastně lampu na rohu a potom my máme tady, takže máme celý podpěstný kresle. Jo, takže tak víc jako jistě, že nekolo bajku. A to tím bylo. Tak si tam ještě to vypíhat. Nesvítí a je to. Celá vesnice. Ne, vy vypněte tu jednu lampu a nesvítí. Ale mějí dva. Protože jich tam nemají u sebe, jako já. Oni chtějí. Já jich mám taky připravila, asi ráda, že tam je. Aspoň tam vidím, jestli já nebyla lidé. Dobře, ne, nebudeme už to dál zvládět, teda děkuji za účast. Já si chtěla ještě poslední věc. Já vím, že chcete všichni mým, ale já nechci zase čekat další 3 měsíce, abych to zase řešila příště. Kdybyste to měli pravidelně, mohli jsme to roztáhnout. Mě jde o školku. Co mě chodilo jeden rok, náš malý sem dozručí do školky, mají všem to napsáno, že byl bruslák, že mám bruslák, že mají chodit na brusle a bez jakéhokoliv vyjádření, že prostě tak pojedeme, nic. A celý
A to všechno, co se tam v té školce děje, v podstatě všichni o turecké školce mluví špatně a pohoříkají tomu, že je to jenom levné hlídání. Nic proti ředitelce jako osobě, nic proti učitelkám, já je mám ráda, znám jim od malička. Ale mám problém s tím, jak to teďka vedou, co tam teďka dělají. První výlet, který byl mimo školku do jiné obce, byl v červnu, před koncem, a to byly předškoláci. Pak teda jezdili na plavák, na to nepočítám, ale výlet byl až v červnu. Žádný jiný výlet nebyl nikam. Zrušený Ruslár. Slučují děti, aniž by je slučovat měli. Dozvěděla jsem se od jedné maminky, že v jedné třídě byly vši a hodně pořád, protože paní učitelky chodí domů, tak je sloučili. Tlačí na rodiče, aby děti vybírali ve 12. Já bych vás požádal o jednu věc. Můžete to dát písemně? Můžu. Já to hned vyhradím, mě moje před 5 lety dcera tam chodí, mají teďko každý týden divadý ruko celý, ano, chodili na plavek a těch aktivit je tam dost. Za mě, takže tvůj názor je, ale já si myslím, že to úplně obrácení, to školka funguje dobře. Já nevím o tom, co se děje ve škole, ale paní Suchá to podá písemně, můžete nám to podat písemně, ať to můžeme řešit. Dobře, mě zajímá, jak váš vidět. Já si myslím, že to bude dobře. Podejte mi to písemně. A mám s tím vlastní zkušenost. Mě šlo jenom o to, že ani předškolní příprava to neproběhla. Já jsem třeba o tom, jak se, co si má připravovat. Já myslím, že jo. Bylo v jiných školkách, jiná předškolní příprava, že jsou kárky. Já mám dva předškoláka. A máte se s paní učitelkou, že byste vy, jako rodiče, žák. Kdo chce, já s tím to řeším. Ne, ne. Pro všechny, že by to probírali s každým, ne na chodbičce. Co pak, jak máte náš malý univerzitu, podívejte, jak se to vyvíjí. A teď jako každý má možnost si dát dítě do školky, jak chce? Můžeš si dát učit do školky? A tak tohle nevadí, školka. Ne, za mě funguje školka dobře. Ne, dej to písemně, prosím vás, dej nám to písemně. Já jsem teda ve školce byl před 14 dny s paní ředitelkou, jsme to procházeli, co se tam děje, k nějakému jiným věcem, ale jako, tak jako já jsem měl pocit z té školky, že funguje dobře, teda. Je to jako věc názoru, jestli se má jezdit na vedle 4x za rok nebo 5x za rok, ale tak jak to tam funguje, co jsem já měl možnost poznat, tak to tam fungovalo dobře. No zádná. Ne, ukončeme to, paní Sudná to dá písemně a se to vyřeší. Dejte taky, ať kandiduje a možná, že... To má možnost, samozřejmě kandiduje, budeme rádi. Protože může být běžný občan a ptát se. Můžete, ale já si myslím, že už to přeháníte. Takže přehádím to, že územní plán... No, tak některý mamince se nemusí líbit ve školce, jak... Jak je teda možný, že by náš život pořekli, že když je to oficiální dokument, je to tak, pane řediteli, jsou to oficiální dokumenty a budeme řečit, že na návrhu se nepojedou a bez vyjádření prosím. Já bych s nima taky nikam nejela, protože se mě to mohlo stát. Já bych to ukončil, paní Suchána byla písemně a školka to vyřeší. Školka to odpoví, nehádejte se. Já vám děkuju za připomínky, příští zastupitelstvo bude pravděpodobně 28. srpna. Jo, takže vám děkuju za účast a prosím, aby to přišlo písemně. Děkuji. Thank you.
Thank you.